Rupture, Onyxerion. Onyxerion, Onyxerion, ruptura. Potom Maler, Plumy, Primary. Maler, Plumy, Primary. A module has run out of charges. Sekundárka B, Crow i Pets. Je tam Falcon. Jan. I pec, primary. Můžete zabít ty malé Falcon je hráče. strž. Jo, snažím se, i pec, Crow, primary. Mám Jan. Ty, co jsou na mě hlavně. Aby jsem šel do rapida. Jan. Aký Jan. Říkám, ten Falcon je sráč. Co to naděláš? Nic. Inkurzus, zkusíme inkurze Oxisto. Letíte ode mě, zkuste tě ke mně. Já jsem furt na stejném místě. Musím ho dovrpit. Odvrpej klidně. Oxisto dole. Rapír, rapír, assist, rapír, můžeme primary. Za blízko nás, rapír. Ascelis. Tam jam. Mám se to vrátit? Můžeš, pojď. Zatím je to v pohodě. Na klika, 30. Kdyby si potom máš jediný úkol, zbav nás Falcona. OK. Čo si do mňa idú? Jak jde ten rapír? Jde dolů? Jimmy! On permažem. Borně s rapírem. No, Falcona, Falcona, Falcona. Jo, to jsem myslel, no. Rapír bude dole za chvilku. Rapír dole, rapír dole. Raptor, Zenc. Raptor, Zenc, primary. Jo, jsem dole. Raptor Zenc. Potom Oneiros, Dread je u nás. Dread Oneiros je u nás. Dread Oneiros. Primary. Ten Falcon, kde? Tam jam. Snažím se. Switch Ethan Hawk primary Thorax. Musím se zbavit DPSK. Ethan Hawk Thorax primary. Kiliku? Ano, jsem že. Potom Maledikce a Alice Pentars. Potom Thoraxové. Kiliku! Nice. Falcon bude dole. Nice. Omen, speed, omen, Falcon speed. Dole. Nice, potom switch, omen, potom maledikce, omen, speed, KL.
Nice. Omen. Johnny, pojď blíž. OK. Omen, primary. Sekundárka bude Vexor, na Vyšu, na Kito. Zapte Luna. Luny, musíme Lunu teda. Luna, primary. Pod ním za tebou, Luna. Luna je fuč. Tak zpátky, Vexor na Vyšu, na Kito, primary. Tak v tom případě Enfo. Enfo. Po primary. Který to je? Prdele. Raptor, Enfermo. A module has run out of charges. Má web, scramble, Enfermo primary. Je dole. Deimos Mistral, primary. Co ten Vexor nejvyšuje dole? Tak pojď. Phobos, vary. Máš skrm. Musíme Phobos dát dolů. Ale ne. Oh, Phobos dolů. Musíme dát Phobos dolů. Jak jsme to prohráli. Phobos. Já se budu healovat sám, klidně. Vysávám Phobose. To je MVDčko tě, matko. Vyplnutý. Ok, já budu ním, já jsem free. Dobrý. Stejně Phobos, primary. Overheat, Phobos? Už nějakou dobu overheatuje. Potom sekundárka bude zílot, Naya, hned vedle něj. Dej mu klidně point, tatě matko. Naya, primary. Naya. Sekundárka bude malér. A module has run out of charges. Nemám to behnout za vámi ještě? To už bude po fightu, si myslím. 13 jumpů, dobrý. Moc to není, oni to teď budou vzdávat, si myslím. Kolik máš baterek, Kiliku? F6. Padu něco chytat, možná? Můžeš klidně běž. Držím Omena Navy. Okay. Jo, aha, tak já jdu chytat něco jiného. Držím Thorax aspoň. Jo, super. Thorax primary bude hned potom. Primary. Jdu potom Monirosovi. Jinak už to zdávají. Malé mi sundali boostra, jsme byli bez boostra. Jsem tak stihl. Poslední zoufalý pokus poslední na mě drony. Toho Omena držíš? Jo. Teda, jo, Omena. Zkusím tu rupturu chytnout. Píš po ní. Drží někdo toho Omena.
Já vím, že to byl blbá otázka, ale já ho nedržím. Já už ho držím. Ještě provokáš okay. na lokále, ne? Že Xintoria, you know what? Držím tě, vole. Co dobu hlídal, to až teď, ke konci. Co ta ruptura? Asi Imperial na Vyslejstery je toho. Já jsem úplně komplet opálený, já už mám spálený booster, ale pardon. A point. Kdo? Luna. Je rychlý. Co ten stabr? Dvarpil? Nebo něco? Jo. Postněte killy. Prvá nás dostaneme. Yes. Nejsou... Já jsem sem to skupnout. Chceš lootovat? Dronu. No, kdyby náhodou. Teda dávám pryč drony. Ještě pořád ta ruptura jede, ale stále tam mě loklýho. Prtě na rupturu. No, já bych po něm burnil, on je pomalej a stojí. 90 vod. Já mám neugíte, ne? Nebo... Není právě. Mě běžte po něm. Vidíš jo, po něm. Nic tam není, jo. Není tam nic fakčního, nemá to smysl vůbec. Ruptura od Warpila asi. Warp je 6 gate. Warp je 6. Warp je 6. Je 6. To byl fight. Konečně pořádný brawl po dlouhý době.